Tak jo. Takže já si asi dovolím začít, nebo Vláďo, tak začneš ty asi. Takže vítám vás, naše tři věrné novináře. Koalice dvou koalic uzavřeli dohodu, která obsahuje řadu pro nás přijatelných, ale i nepřijatelných nebo nepříjemných pasáží. Zemědělský svaz vypracoval stanovisko, oficiální stanovisko, které posíláme vlastně všem politickým stranám, které v koalici jsou. A chtěli jsme vás s tímto stanoviskem seznámit, v čem vidíme ty plusy, nebo kde se shodujeme s koalicí, ale kde vidíme i nebezpečí, pokud by se naplnila politická proklamace. Takže já předám slovo předsedovi Martinu Píchovi. Takže jo, zdravím vás ještě jednou. Přesně tak, my jsme dneska na výboru dopoledne schválili tady to stanovisko a dneska ho budeme odesílat a do konce týdne odešleme všem těm politickým stranám, které jsou v té budoucí vládní koalici. Chtěl bych říct, že to stanovisko je rozdělené v podstatě na tři části. Jedna část, která říká o tom, co tam hodnotíme pozitivně, jedna část, co hodnotíme negativně, a třetí část, co nám tam chybí. Takže já bych začal tím, co hodnotíme pozitivně. Pozitivně samozřejmě hodnotíme nějakou snahu deklaratorní o účinnější podporu zemědělců a snížení byrokracie, byť ve snížení byrokracie upřímně řečeno nevěříme. Naše zkušenosti z minulosti a v podstatě i ta reforma, tak jak je schválena, a vy víte, že v úterý schválil Evropský parlament výsledek trialogu a znění těch tří nařízení, takže my jsme v situaci, kdy víme, že ta budoucí reforma přináší zase více byrokracie a zase více administrativy pro zemědělce. Samozřejmě je otázka, jak to členský stát uchopí a jak se s tím popasuje i platební agentura. Možná trochu malinké světlo naděje nám může přinášet nějaká snaha anebo deklarace toho, že chtějí omezovat některé duplicity a že chtějí digitalizovat a provazovat některé ty digitální systémy, navázat některé aplikace na Elpis, tak tam samozřejmě to budeme podporovat a určitě je to v souladu s našimi záměry, ale jinak jsme ke snižování byrokracie velmi, velmi skeptičtí. Co se nám líbí, tak je určitě deklarace, že budoucí vládní koalice chce podporovat precizní zemědělství s cílem šetrného užívání hnojiv a pesticidů. My s tím souhlasíme, my to jako svaz prosazujeme dlouhodobě, dokonce jsme do ekoschémat prosazovali a prosazujeme otázku certifikace zemědělců z hlediska udržitelnosti. A prosazujeme tam i podporu užívání technologií precizního zemědělství, které mají prokazatelně pozitivní dopad na životní prostředí. Takže to je zcela v souladu s naším záměrem. Taky se nám líbí záměr zvyšovat potravinovou bezpečnost, i když nám se, přiznám se, nepříliš líbí termín potravinová bezpečnost, protože potravinová bezpečnost sobě zahrnuje i způsob zajištění potravin pro obyvatelstvo formou dovozu ze zahraničí. A my jsme přesvědčeni o tom, že musíme udržet potenciál českého zemědělství uživit tento národ. Takže samozřejmě my na to koukáme spíš prizmatem potravinové soběstačnosti, ale samozřejmě, že potravinová bezpečnost je stejně důležitá. A taky pozitivně hodnotíme snahu zřídit rezervní fond na podporu farmářů v případě přírodních katastrof, i když tady jsme doposavat naráželi na to, že zemědělci se mezi sebou nejsou schopni dohodnout na tom, jak by takový fond mohl fungovat. Co se nám tam hodně líbí, tak jsou další dvě věci, a to je podpora výzkumu a šíření inovací v zemědělství, podpora PGRLF a
a taky vítáme záměr chránit půdu před záborem a degradací. To jsou věci, které jsou v souladu s našimi požadavky. My jsme přesvědčeni o tom, že podpora výzkumu a šíření inovací je důležitá, proto jsme taky založili před několika lety technologickou platformu pro zemědělství a ta platforma funguje a tady tu věc dělá. Takže určitě je to v souladu s našimi záměry a samozřejmě, co se týká ochrany půdy, my jsme přesvědčeni a budeme navrhovat to, co jsme navrhovali i stávající koalici, a to je nadefinovat strategickou nezabratelnou výměru zemědělské půdy, nezbytnou právě pro zajištění potravinové soběstačnosti, respektive určité míry potravinové bezpečnosti. Co se nám ale nelíbí v té koaliční dohodě? Za prvé varujeme před velmi, podle našeho názoru, optimistickou ambicí masivního navýšení půdů v režimu ekologického zemědělství. Není to proto, že bychom měli problém s ekologickým zemědělstvím, ale je to proto, že my jsme orientovaní na trh. A my si uvědomujeme, že není možné vyrábět něco, co trh nepoptává. Respektive máme velkou obavu z toho, že pokud masivně navýšíme půdu v režimu ekologického zemědělství, tak buď to uděláme tak, že to bude deklaratorní na trvalých travních porostech, tak jako je to teďka, ale nebude z toho potravinová produkce. A nebo to uděláme tak, že z toho bude potravinová produkce, ale nejsme si jistí, jestli je tady dostatečná kupní poptávka na to, aby ty potraviny, ty biopotraviny, které jsou za vyšší cenu, pojmula. To znamená, bojíme se, že pokud budeme motivovat zemědělce, aby dělali víc biopotravin a nebudeme mít na to poptávku, tak to povede ke zhroucení toho stávajícího trhu, protože bude vyšší nabídka než poptávka a může to znamenat problémy i pro stávající ekologické zemědělce. Jakkoliv chápeme ten záměr a ten cíl, podle našeho názoru prostě to zvyšování ploch ekologického zemědělství musí odpovídat zvyšování poptávky po biopotravinách. Zároveň se nám nelíbí snahu vymezit minimálně desetinu zemědělské půdy mimo produkci, protože buď to uděláme tak, že to zemědělcům striktně nařídíme, a jenom připomínám, že výsledek z trialogu je pro nás 3 plus 4 anebo 4%, nikoli v 10, protože i výsledek toho trialogu uznal, že číslo 10 je velmi vysoké. A pokud bychom to technokraticky nařídili, tak se dostáváme do situace, že zemědělci přijdou o významnou část svých příjmů z tržní produkce na straně jedné. A nebo pokud to budeme kompenzovat zemědělcům, tak to zase zatíží obrovským způsobem státní rozpočet a my tam ty finanční prostředky nevidíme. Jinými slovy, myslíme, že musíme volit jiné cesty, jak podpořit zvyšování nebo udržování biodiverzity, než technokratické nařizování, že desetinu půdy vyčleníme mimo produkci, nebo než další nástroj, který zpochybňujeme, a to je, že by se mělo nařídit, aby plocha jedné plodiny byla ještě menší, to jest nějakých 20 hektarů. I tady to je věc, která se nám příliš nelíbí, respektive v té koaliční smlouvě je 10 hektarů. To se nám samozřejmě nelíbí a myslíme si, že to je technokratické řešení, které nereflektuje konkrétní přírodní podmínky daného pole, daného půdního bloku a podle našeho názoru je daleko rozumnější přístup prostřednictvím pásového střídání plodin. Třeba například. No a teďka k tomu asi nejvíce kontroverznímu, a to je otázka oblasti zastropování redistributivní platby. Vy víte, že my dlouhodobě prosazujeme rovné podmínky pro všechny zemědělce, a to jak na evropské úrovni mezi jednotlivými členskými státy, tak i uvnitř jednoho členského státu. A z hlediska realizovatelnosti a z hlediska administrovatelnosti pro ministerstvo, platební agenturu, ale v konečném důsledku i pro zemědělce, jsme přesvědčeni o tom, že 10% redistribuce je nejlepší cesta, jak podpořit malé zemědělce a přitom nezatížit všechny zemědělce zbytečnou administrativní zátěží. Což zastropování
by bez pochyby přineslo. To je první rovina. Druhá rovina je, že my jsme v situaci, kdy stávající 10% redistribuce navržená současným ministerstvem zemědělství nám přijde jako už natolik znevýhodňující naše zemědělce, a teď myslím ty střední a větší zemědělce, že si myslíme, že by to bylo špatně pro ty rovné podmínky a pro tu konkurenceschopnost. Hnedka vysvětlím proč. Honza Drahorád má rád čísla, tak já si dovolím to vysvětlit. V Německu mají navrženou základní platbu, kterou dneska známe jako SAPS, a nově se jí bude říkat BIS, na úrovni někde okolo 150 euro na hektar. Podle těch informací z Německého zemědělského svazu to bude 146 až 156 euro na hektar. Ten náš stávající návrh s 10% redistribucí, který ministerstvo poslalo do Bruselu, říká, že BISová platba pro českého zemědělce bude 102 euro na hektar. Jinými slovy, budeme mít o třetinu nižší platbu na hektar než kolegové v Německu. Ještě jednou, v Německu je to zhruba 150 euro na hektar, u nás 102 euro na hektar. Jo? To znamená, je tam rozdíl nějakých 50 euro, což je podle našeho názoru poměrně veliký rozdíl. Druhá věc, v Německu, a my tady máme čísla z Bavorska, budou mít redistribuci nastavenou tak, že na prvních 40 hektarů bavorští zemědělci budou dostávat platbu navíc 70 euro na hektar. A na dalších 20 hektarů dostanou ještě 40 euro na hektar. To znamená, na prvních 60 hektarů budou mít vyšší platbu, na 40 70 a na 20 je to 40 euro na hektar. V rámci České republiky, v rámci té 10% redistribuce u nás, je to navrženo tak, že na prvních 50 hektarů bude mít zemědělec navíc 78 euro na hektar, což je vyšší platba než v Německu. Zemědělec na 51. až 100. hektar bude mít 58 euro na hektar, což je také víc než v Německu. A na 101. až 150. bude mít 39 euro na hektar, což je stejné jako v Německu. Jinými slovy, zatímco ta základní přímá platba bude u nás nižší než v Německu o třetinu, tak ten příplatek pro malého zemědělce u nás bude vyšší než v Německu. A podle našeho názoru to ukazuje jasnou disproporci a ukazuje to zcela jasně, že to přerozdělení ve prospěch malých zemědělců s ohledem na tu naši strukturu je velmi ambiciózní a bude to velmi znevýhodňovat střední a větší zemědělce. Rád bych připomněl, že výše pachtu v České republice se pohybuje někde mezi 3,5 až 4,5 tisíci korunami na hektar. A když si to přepočítáte, tak ta základní sazba BISu bude někde 2,5 tisíce korun na hektar. To znamená, ta základní SAPSová nebo BISová platba v podstatě nebude pokrývat ani nájem. Není to o tom, že něco zemědělec dostane navíc a my mu z toho něco sebereme. Ne. Ono to bude tak, že vlastně ani to nebude pokrývat nájem a zemědělec bude muset svou vlastní prací a produkcí vydělat na to, ještě aby doplatil zbytek nájmu, zaplatil náklady, a to samozřejmě velmi významně oproti dnešku promění tu ekonomickou situaci v těch zemědělských podnicích. Takže podle našeho názoru 10% redistribuce je velmi vysoká a už takhle bude velmi významně znevýhodňovat naše zemědělce. Takže tolik asi k tomu, no a pak už jenom nějaké doplnění na detaily, a pak dám slovo vám a budeme moct to diskutovat. Samozřejmě nám se nelíbí příliš technokratický záměr odklonu od biopaliv první generace. My požádáme ty politické strany, aby zpracovali analýzu, co to přinese, protože na jedné straně závazky České republiky směrem biopalivům se nezmění. Ty tady jsou a ty musíme plnit. A podle našeho názoru tady biopaliva druhé a třetí generace zatím nemáme a neumíme a nemáme pro ně podmínky. To znamená, my si musíme říct, čím budeme tedy plnit ty povinnosti směrem biopalivům k tomu povinnému přimíchávání. A jestli nám někdo řekne, že máme vozit palmový olej ze zahraničí, tak podle našeho názoru to rozhodně životnímu prostředí neprospěje. Takže tolik asi k těm základním věcem, které se nám nelíbí.
Ještě jedna hodně důležitá priorita, která souvisí i s těmi rovnými podmínkami, a to je otázka kofinancování programu rozvoje venkova. Koalice deklaruje, že je připravená kofinancovat minimálně ve stejné míře jako dosud. Ale mezi tím nám klesl rozpočet pro program rozvoje venkova z evropských zdrojů, což by samozřejmě znamenalo, že stávající míra kofinancování bude znamenat významný pokles rozpočtu na program rozvoje venkova. A bude to samozřejmě znamenat, že budeme muset redukovat některá opatření. Nebudeme podporovat investice, některá agroenvironmentální opatření budeme muset úplně zavřít, zrušit, nebudeme schopni zvýšit sazby pro ekologické zemědělce a podobně. A podle našeho názoru je to špatně. A ta koalice si musí říct, jestli chce, aby na jedné straně zemědělci dělali více pro životní prostředí a pak teda to musí podpořit a musí navýšit kofinancování programu rozvoje venkova podle našeho názoru alespoň na 70%, to znamená ještě více než ta stávající, a nebo prostě nebude chtět, aby jsme dělali více a pak bude krátit rozpočet. Takže tolik asi k tomu hrozně důležitému. A na závěr si dovolím jenom pár poznámek k tomu, co nám tam chybí. Chybí nám tam, jak se postaví koalice k zákonu o významné tržní síle a postavení zemědělců. Vnímáme pozitivně, že chtějí podporovat krátké dodavatelské řetězce a orbitová družstva. To je bez pochyby určitě dobře, nicméně pojmout evropskou legislativu do našeho zákona o významné tržní síle musíme. To je naše povinnost, kterou jsme zatím nesplnili, takže lze předpokládat, že Evropská komise nás na to bude upozorňovat. Zároveň nám tam chybí, že bychom chtěli, aby se koalice zabývala tím, jak bude dostupná sezónní pracovní síla ze zahraničí. Máme problémy s tím přivést sem zahraniční pracovníky, protože ten administrativní proces je složitý a byrokratický a dlouhý, takže nám to trvá strašně dlouho, než sem třeba Ukrajince na ty sezónní práce dokážeme přivést. Brání nám to v tom je více využívat. A pak nám to samozřejmě brání v tom více pěstovat takové plodiny, jako je ovoce a zelenina, kde ta práce je, ruční práce je nezbytná. Dále nám tam chybí věci jako třeba chtěli bychom, aby se tady realizovala mediální kampaň na podporu zemědělství v očích veřejnosti a preference nákupu lokálních potravin z hlediska kraji financovanými jídelnami, školní jídelny, domovy důchodců a podobně. Tady tu věc jsme tam nenašli a myslíme si, že je strašně důležitá a že to bude podporovat lokální zemědělce. Poslední věc, co nám tam chybí, je, že se stávající koalice nezabývá tím, že nám neustále ubývají, zužuje se nám spektrum používaných přípravků na ochranu rostlin na straně jedné a na straně druhé vlastně nepřibývají žádné nové, ani nepřibývají nějaké biologické přípravky. Zemědělci se dostávají do situace, že u některých komodit nemají už přípravky, jak ošetřovat, anebo mají jeden přípravek a samozřejmě tím vytváří rezistenci na ten přípravek, což je samozřejmě špatně. To je obdoba antibiotik. To znamená, my si myslíme, že by tady to měl být problém, kterým se budoucí vláda bude zabývat. Takže dovolím si shrnout na závěr naše priority. Nebojíme se konkurence, bojíme se nerovných podmínek, nechceme mít nerovné podmínky jak na evropské úrovni, tak na české úrovni a očekáváme, že naše budoucí vláda se bude zabývat tím, aby čeští zemědělci měli rovné podmínky, aby mohli ukázat, jestli jsou schopni konkurovat, jestli umí nebo neumí a aby ukázali, že jsou to dobří zemědělci. Chceme dělat více pro životní prostředí a očekáváme, že se to objeví i v rozpočtu na kapitolu zemědělství, ať už v udržení stávajícího rozpočtu pro národní podpory a kofinancování, navýšené kofinancování programu rozvoje venkova. Takže tolik asi z mé strany na začátek a teďka dám slovo vám a pojďme se bavit o tom, co tam je nebo není a jak to vnímáte a na co se chcete zeptat. Já bych teda si začal.
pěstování poliv nebo polí a nebo obecně půdy v ekologickém režimu. Vlastně mám dojem, že tam ty koalice pouze obsaly evropské cíle, které byly vlastně navržený velmi podobně, a je to i to podobné, co schvalovalo ministerstvo zemědělství současný na příští období. Vlastně mám dojem, že tam jenom napsali ty minimální počty, že vlastně kdyby chtěli být jako ostřejší, tak to tam oproti těm evropským cílům ještě jako přitvrděj. Když to takhle měli vlastně jakoby splněný nějaký ekologický závazek, který by stejně Česká republika musela splnit na základě evropských cílů. Tak jestli to prostě není... Může to dokumentovat. Můžu to dokumentovat, Honzo. Prosím tě, ty vycházíš samozřejmě z Farm to Fork strategie, ale pozor, o tom, jestli ta povinnost tady bude 100%, o tom se povedou ještě jednání i na té evropské úrovni. Farm to Fork strategie přijala samozřejmě Evropská komise a má povinnosti promítat do těch jednotlivých národních strategií, s tím naprosto souhlasím s tebou. Nicméně o tom, jestli opravdu bude to číslo 30% nebo další, o tom my ještě vedeme jednání. A i to je otázka samozřejmě, jak se k tomu postaví stávající česká vláda. Protože jako uvědomme si, že na evropské úrovni je to někde na úrovni 8-9% do roku 2030. Ale podle mého názoru je snazší zvyšovat prodej biopotravin třeba v Německu nebo v Belgii, kde je vyšší kupní síla, než v České republice. A když se podíváš na ty dopady Green Dealu do životní úrovně, tak samozřejmě lidi budou mít hloubš do kapsy. A já se obávám, že nebudou příliš ochotni platit vyšší cenu za potraviny i konvenční, natož pak ještě vyšší cenu za ekologické potraviny. Jo? My se tomu nebráníme. Jestli tady bude poptávka po 30%, tak klidně budeme dělat 30%. My se přizpůsobíme, my jsme podnikatelé, a jako podnikatelé prostě musí respektovat přání zákazníka. My se jenom bojíme toho, že tady nastřelíme nějaká čísla, budeme je slepě sledovat, aniž bychom respektovali poptávku na trhu. Jakmile opomineme tady ta ekonomická, základní ekonomická pravidla, že kde není poptávka, nemůže být nabídka, že to není dobře, tak to prostě nebude fungovat. Nebude to fungovat. Jinými slovy, pokud někdo chce v České republice dosáhnout v roce 2030, aby bylo 30% ploch v režimu bio, a vláda, respektive tady ta koalice si napsala, že chtějí, aby to bylo více na orné půdě, je to naprosto v pořádku. Ale musí toho docílit tím, že přesvědčí mnohem více lidí, aby kupovalo biopotraviny. A pak je zemědělci přirozeně budou produkovat. Jo, rozumíš, není to tak, že říkáme, my jsme proti zvyšování podílu biopotravin na trhu. Ne. My jenom říkáme, že pokud nebudeme respektovat trh a budeme to dělat tím, že tam budeme sypat peníze na dotacích, tak je to ekonomicky dlouhodobě neudržitelný systém. A je to špatně. Je to prostě špatně a takhle to fungovat nemůže. To znamená, musíme respektovat poptávku. A ta poptávka je odlišná v nových členských zemích, těch zemích střední a východní Evropy a v těch starých zemích. A je zajímavý, že v těch starých zemích, kde se i víc kupují biopotraviny než u nás, tak tam nemají ani těch 15% ploch, které máme my dneska. Jo? Takže to je přesně to, co my jakoby chceme rozporovat a chceme na to upozornit. Nikoliv bojovat proti navýšení ploch v režimu ekologického zemědělství. To takhle není. Rozumíme si, jo? Jasně. Nebyla by ale spíš teda cesta pro obecně zvyšování bioprodukce a pro zvyšování povědomí o bioprodukci a snižování její ceny takový to, že vlastně jako reálně se bioprodukce začne označovat za bioprodukci, což je spíš možná problém v obchodníků. Ale že jsou prostě známý případy, kdy ty samý jabka se prodávají jak v bio, tak v konvenci, protože ten obchod nekoupí. To samý s hovězím masem, nejsou jatka, který by zabíjali v bio v krávy, takže prostě ty krávy jsou na
ekologickým zemědělství odchovaný a potom jsou prodávány jako konvenční a takovýhle věcí je vlastně poměrně dost. Nebyla by tady to cesta víc, abychom se dostali na ty těm evropským cílům jakoby v tom zvýšení produkce a potom teda i té poptávky? Souhlasím, určitě ano. Nemám s tím, co říkáš, vůbec žádný problém, proto jsme taky říkali, že je potřeba realizovat tady nějakou marketingovou kampaň na podporu vnímání zemědělství, ale i včetně toho, co zemědělství přináší, jak to dělá a i třeba na podporu propagace i toho ekologického zemědělství, ale podstata je jiná. Jo, podstata je v tom, že samozřejmě proč to ty řetězce nekupují? No, protože to nechce zákazník. Kdyby to zákazník poptával, tak by to ty řetězce taky poptávaly. Jo? Takže to je to, co my prostě vnímáme jako klíčový. Tady ty věci, to jsou ty základní principy, ekonomické principy nabídky poptávky, které prostě my převálcujeme. Můžeme je převálcovat maximálně nějakou masivní podporou pro ekologické zemědělce, ale dopadne to tak, jako to je teďka, že máme velkou většinu ploch v režimu ekologického zemědělství trvalých travních porostů a ta produkce je v podstatě jenom to biohovězí a protože ho stejně nejsme schopni uplatnit na trhu, tak ho prodáváme jako konvenci. To podle mě není správná cesta. Jo? To je chybné alokování finančních zdrojů a není to efektivní a ten systém není udržitelný. Jo, takže pokud nenaučíme lidi, aby kupovali biohovězí za cenu biohovězího, za cenu vyšší, no tak nemůžeme dělat biohovězí. A nebo ho musíme být schopni prodat třeba do někam jinam na trh. Jo? Ale jinak samozřejmě souhlasím s tím, co ty říkáš. Potom je to ta obchodní strategie. Ve chvíli, kdy se prostě na ta cena u toho bia vyžene víc, než i třeba v sousedních státech, a máme tam ten rozdíl marží prostě radikální, tak nikdy ta spotřeba se nezvýší, dokud to nebude dostatečně velký trh, aby se ta cena zase mohla začít snižovat. Já vím, Honzo, ale podívej, tomu já samozřejmě rozumím. Jako tady v uvozovkách není důvod pro to, aby cena biohovězího v České republice byla vyšší než cena v Německu. Je to spíš taktika obchodních řetězců. A samozřejmě je to otázka, jestli tady budou ty jatka, o kterých ty jsi hovořil, a jak ekonomicky ty jatka budou fungovat. Ale jinak přece z hlediska ekonomického není důvod. Teď čeští zemědělci opakovaně prokazují, že dělají suroviny za ceny nižší než kolegové v Německu. A je to jedno, jestli to je hovězí, mléko, vepřové maso, a není důvod, aby i biohovězí v České republice bylo dražší. Taky to není důvod. Jo? Takže z tohohle toho pohledu já nevidím důvod, aby to bylo u nás dražší než v Německu. Jo? Spíše to o nějaké taktice a přístupu těch obchodních řetězců. A to zase jako nevím, jestli my můžeme ovlivnit tím, že nařídíme zemědělcům, aby produkovali víc hovězího v režimu bio. To takhle úplně asi jako není podle mě cesta. Tak, pak chtěl ještě nějaký dotaz pan Svoboda, ale teď se nám odpojil, nebo je připojený? Ten se nám odpojil a pak je tam ještě Tomáš Ventura. Tomáši, vy jste z jakého média? Haló, Tomáši? Neslyšíme vás. Halo Tomáši, slyšíte mě? My vás neslyšíme. Můžete se připojit? Já teda, než se tady to dořeší jako technická záležitost, ještě mám dotaz, jak myslíte v rámci koalice jméno novýho ministra zemědělství, pana Nekulu. Je to člověk, se kterým jste určitě už v minulosti spolupracovali. Tak jestli je to pro vás pozitivní, nebo spíš budete čekat? Co... Se Zdeňkem Nekulou samozřejmě zkušenosti, když byl na PGRLF a ta naše spolupráce s ním byla dobrá, tak očekáváme, že tady bude i dobrá komunikace v okamžiku, kdy bude ministrem zemědělství.
A z jeho strany ty signály, které máme, nám říkají, že není důvod, abychom špatně komunikovali, takže to je určitě pro nás pozitivní, že se s náma bavit chce a samozřejmě hodnotit to budeme až podle toho, co bude dělat. To je naprosto logické, že jo. My těžko můžeme hodnotit někoho dopředu, ani nemáme ve zvyku hodnotit personálně ty lidi, nikdy jsme to nedělali, my se snažíme hodnotit kroky, které ti lidé dělají. A buď to s nima souhlasíme a chválíme je, nebo je kritizujeme. Takže my počkáme samozřejmě, co bude pan ministr Nekula, budoucí ministr zemědělství, dělat. Tak, pan Svoboda se nám zase připojil zpátky, jste nám vypadl. Chtěl jste se na něco zeptat, tak povídejte. Chtěl jsem se jenom zeptat, jakým způsobem, nevím, teď jsem vás neslyšel, budete mít ty kontakty s budoucí vládní koalicí, jestli budete čekat na ministra Nekulu, jak jste před chvilkou hovořil, nebo půjdete cestou parlamentu, to znamená zemědělského výboru? My samozřejmě s ním budeme komunikovat, já už jsem s ním měl včera první jednání, kde jsme si nastínili nějaké možnosti způsobu komunikace, on nám slíbil, že komunikovat s námi chce, my jsme mu předali i ty stanoviska, které dostanete vy dneska, k tomu té koaliční dohodě a informovali jsme ho jenom velmi zběžně, protože to byla taková první spíše řekněme seznamovací schůzka s těmi některými našimi prioritami, které tady vám dneska říkáme a slíbili jsme si, že samozřejmě až on se s nimi seznámí a pokud bude jmenován, to teď taky musíme počkat na pana prezidenta, takže pokud bude jmenován, tak samozřejmě se s náma sejde a bude s náma diskutovat i detailně o těch věcech, které tady rozebíráme a které v těch pozicích máme. Dobře. Ale těžko můžu hodnotit, jaký to bude ministr, jak říkám, jako ředitele PGRLF jsem ho vnímal jako dobrého profesionála a kdykoliv jsme měli nějaké problémy ke komunikaci, tak jsme je vždycky dokázali řešit, takže očekávám, že ten přístup bude stejný. Děkuji. Není to buď s ministrem nebo s parlamentem. My chceme jednat se všemi samozřejmě. To znamená se všemi politickými stranami v parlamentu a se všemi ministry, kteří nám přísluší. Přesně tak. Přesně tak. Tak, další otázky. Ještě na jednu věc, kterou vy jste nezmiňovali, ale zmiňovala i Agrární komora ke svým komentářím právě k tomu programovému prohlášení. A oni zmiňovali podobně jako vy těch problém s 10 hektarama a pěstování jedné plodiny na 10 hektarech a oni říkali, že by zemědělci mohli mít teoreticky i problémy s tím dostat se na svoje pole a že by tam mohly být jako prostě problémy s přejezdama traktorů. Tak jsem se chtěl zeptat, jestli vy to taky takhle vnímáte, případně jestli jste se o tom s komorou nebavili a nemáte to nějakým třeba jako způsobem podložený, že prostě že se ví, že třeba 30% členských podniků ve chvíli, kdyby došlo právě k tomu snížení a výměry jedné pěstování plodiny na 10 hektarů, tak by se na svoje pole prakticky ani nemohli dostat. Takhle, samozřejmě, že s komorou věci komunikujeme a diskutujeme, a na spoustu věcí máme společný názory a tady to je jedna z nich. My jsme už v okamžiku, kdy se zavádělo těch 30 hektarů, tak se nám ozývali zemědělci, že pokud ten půdní blok rozdělí, tak na něj nebudou mít přístup, protože ono se to nikdo nedokáže představit, ale vyjednat na silnicích, aby se vybudovaly mostky na ty pole, je v podstatě dneska nemožná věc, protože silničáři vlastně se tomu brání, protože pro ně to je potenciální překážka při autonehodě, která může vést k tomu, že auto do toho mostku narazí a tudíž ohrožuje zdraví a životy lidí, kteří jsou v havarovaném autě. Takže oni se tomu velmi intenzivně brání a my jsme to řešili v několika případech už teďka, v okamžiku, kdy se ta pole rozdělovala na 30 hektarů. V okamžiku, když to chcete rozdělit na 10 hektarů, no tak samozřejmě tady ty problémy budou ještě více, to je jedna rovina, ale nemáme žádnou konkrétní analýzu.
Ono totiž samozřejmě jako očekávat, že zemědělci už dneska si dělají přesně přehled a rozdělují pozemky na 10 hektarů, když sotva vstřebali 30 hektarů, je jako asi iluzorní, jo? To tak nefunguje. Druhá věc je, že my doufáme, že se nám podaří koalici přesvědčit o tom, abychom tady to nedělali, ať už jako nařízení, ale spíš jako motivace pro ty, kteří to chtějí udělat a mají pro to podmínky vhodné, tak prosím, ať to klidně udělají, ale nikoliv, abychom to nařizovali všem. A podle našeho názoru je daleko systémovější a lepší z hlediska té pestrosti té krajiny, když právě budeme využívat ty technologie, které určitě znáte, jako používají rostěnice, to je pásové střídání plodin. My jsme společně s nimi, respektive oni společně s námi v kooperaci, připravili návrh na agroenvironmentální opatření, nové agroenvironmentální opatření, které bychom chtěli, a zatím se nám ho nedaří prosadit, a ono to samozřejmě bude odviset od toho kofinancování programu rozvoje venkova. A potom ten pozemek rozdělíte mnohem více, než když tam uděláte nějaký dělící pás, nebo čáru, nebo biopás, nebo něco podobného. Když to rozdělíte tím biopásem, tak tam zvýšíte množství souvratí, zvýšíte tam množství přejezdů, zvýšíte tam utužení, spotřebujete víc pohonných hmot, jo, a podle našeho názoru to prostě technokratické řešení jako nedává praktický smysl. Taky žádná země, jiná země k tomu nepřistupuje. Ani Německo, které má stejná pole v té východní části, jako máme my, taky k něčemu podobnému prostě nepřistupuje. Jo? Takže podle našeho názoru je to taková spíš mediální záležitost, s tou praktickou použitelností to nemá moc společného. A proto se tomu bráníme, ne proto, že bychom nechtěli dělat něco pro biodiverzitu a pro životní prostředí, to vůbec ne. Ale myslíme si, že jsou tady smysluplnější a elegantnější cesty, které přispějí jak k životnímu prostředí, tak i k některým dalším věcem, jako je třeba udržení produkce, nebo to pásové střídání plodin má ještě další benefity typu snižování odparů, snižování eroze, snižování teplotních rozdílů a podobně. Jo, to tím, že rozdělíte půdní blok jedním pásem, nedocílíte a rozhodně tím nezabráníte erozi. To, pokud samozřejmě nedáte ten půdní blok podél souvratě, nebo ten dělící pás podél souvratě, tak v mnoha případech to nepomůže ničemu. Takže my si myslíme, že tady je daleko smysluplnější cesty, nebo jsou daleko smysluplnější cesty. Díky. Pojďme poslední dotaz. Budoucí ministr několikrát zmiňoval to, že by chtěl více spolupracovat se svojí kolegyní Hubáčkovou na životním prostředí. Jsou tady nějaké třeba dotace, které v současné době nejsou pro zemědělce dosažitelné v rámci přerozdělování ze SFŽP nebo z něčeho podobného, které kdyby se trošičku pozměnily, tak by možná zemědělcům více pomohly. A není teda tady to ta možnost, vlastně jako jak více financovat zemědělskou, možná ne přímo produkci, ale právě ty agroenvi opatření v rámci prostě ne rozpočtu ministerstva zemědělství, ale z rozpočtu ministerstva životního prostředí? No, naprostý souhlas. My jsme rádi, že minister zemědělství a minister životního prostředí budou z jedné politické strany, protože to nebude zavdávat důvod si dělat jakoby triko na úkor toho druhého ministra nebo druhého ministerstva, jakoby honit politické body, jo? Když budou z jedné politické strany. Takže my doufáme, že tady to přispěje k lepší komunikaci mezi ministerstvem zemědělství a mezi ministerstvem životního prostředí. A jsme přesvědčeni o tom, že to, co říkáš, je naprosto logická úvaha. My jsme totiž v poslední dva roky velmi intenzivně jednali s ministerstvem zemědělství i s ministerstvem životního prostředí a chtěli jsme mít co největší obálku v rámci OPŽP, operačního programu životního prostředí, právě pro některé ty environmentální aktivity v zemědělství. Podařilo se nám tam
zajistit pouze asi 600 milionů korun pro ta opatření, které se týkají snižování emisí a případně pořizování půdy pro tvorbu krajinných prvků. Ale to je velmi malá zanedbatelná částka, jo, z hlediska té podpory. My jsme doufali v daleko masivnější a větší nějakou možnost a větší množství opatření. Nicméně pokud by tady ten prostor byl, tak samozřejmě ho budeme podporovat. Takže určitě ano, my o tom jednáme od začátku a to, že tam aspoň teďka něco je, je vlastně práce naše. Díky. Tak, pan Svoboda? Já mám ještě jeden technický dotaz. Myslíte si, že ta nová koncepce nebo nová politika, se kterou vystoupí pan ministr Nekula, pokud bude jmenován, se nějak objeví i v tom stanovisku ve strategickém plánu, který máme odezdat jako Česká republika do konce roku? No víte co, strategický plán můžete měnit i v průběhu toho příštího období, takže já předpokládám, že ano, předpokládám, že pan ministr Nekula bude mít nějaké snahy ten strategický plán měnit. To asi je poměrně logické. I v reakci na to, o čem se tady bavíme celou dobu, to je ta koaliční smlouva, ze které bude potom předpokládám vycházet i jejich programové prohlášení vlády, takže to očekávám. Je samozřejmě otázka, kdy budou ministři jmenováni a taky otázka, jak dalece bude Evropská komise lpět na těch termínech, protože zatím eurokomisař Vojčechovský trvá na tom termínu 1.1.2022, ale sami vidíte, že to není vůbec fér vůči těm členským státům, protože teprve v polovině prosince budou zveřejněny ty legislativní akty, na základě kterých bychom měli tu strategii vypracovávat a my ji vlastně máme už za 14 dní potom odevzdávat. To není dobré a pokud mám já informace, tak Evropská komise zatím s ministerstvem zemědělství vůbec nekomunikuje nějaké připomínky, dotazy k tomu našemu návrhu toho strategického plánu. V podstatě komise víceméně mlčí a to nám nepomáhá potom ten strategický plán líp finalizovat, jo? Líp upravovat. Takže obávám se, že to bude velmi složité pro ministerstvo zemědělství vyhovět požadavku, aby 1.1. odeslalo finální verzi. Já tomu příliš nevěřím. Dobře, stejné signály mám i z jiných zemí, jo? Protože kolegové v rámci Kopa Kožeka avizují úplně stejné signály a ministerstvo zemědělství v těch zemích, že to je v podstatě nereálný termín. Dobře, děkuji. Tak, já tam vidím ještě u pana Svobody zvednutou ruku, ale předpokládám, že to bylo k tomu stávajícímu dotazu. Pořád jsme se nedozvěděli, kdo je Tomáš Ventura. Tomáši, slyšíte nás? Haló, slyšíte nás? Zapněte si mikrofon, prosím. Tak, nevím. Nevadí, ale poprosím vás, pošlete mi mailovou adresu, ať vám můžu poslat tiskovou zprávu a to naše stanovisko. Dobrá. Takže to je asi z naší strany všechno, jestli nemáte nikdo nic, nějaké dotazy. Jenom připomínku, že bych s váma v prosinci na tohle téma udělal rozhovor opět. Děkuji. Samozřejmě. Tuším, že Honze. Já jsem ještě zeptat, jestli vám nezačínal pomalečku kolektivní vyjednávání. Ano, začíná. Vidíš to, Honzo, máš pravdu zcela naprostou. Ano, dostali jsme návrh kolektivní smlouvy vyššího stupně ze strany odborového svazu pracovníků pana Duvka. Dneska jsme shodou okolností k té věci i diskutovali na jednání našeho výboru, protože ta ekonomická situace v zemědělství vůbec nebude dobrá.
My jsme dneska avizovali, že očekáváme, že se zhorší ekonomické výsledky zemědělství za letošní rok a pokud ta situace bude pokračovat, takže se to zhorší i v roce 2022. Takže to samozřejmě je i s ohledem na to kolektivní vyjednávání hodně důležité. Nicméně, co se týká toho, co tě zajímá, odbory navrhují navýšení minimálních mzdových tarifů o 5,6%. Ano, 5,6%. Průměru to je, jo, samozřejmě. Takže samozřejmě pro nás je to hodně vysoké číslo. Já chápu, že to reflektuje vývoj inflace na straně jedné, to je asi logické. Na straně druhé, jako my musíme vnímat i tu ekonomickou situaci v zemědělství a ta rozhodně na tak vysoké zvyšování připravená není a teď uvidíme, kde budeme hledat ten kompromis. Doufujeme, že se nám to podaří do konce roku. A on, pan předseda, je známý tím, že rád uzavírá po vánočních svátcích. Tak třeba tohle to z tohle vyjde. Jasně, třeba budete mít mezi svátkama o čem psát. Je to tak. Ještě jednou dík. Není zač. Děkujeme. A během 10 minut dostanete tiskovou zprávu a to naše stanovisko na mail. Jo, napište. Tak jak říkám, my asi vás známe, ale neznáme Tomáše Venturu, jeho e-mail, tak Tomáši, když tak pošlete Vláďovi Píchovi e-mail, ať vám může poslat tu zprávu. Když už s náma nekomunikujete. Dobrá, děkujeme moc. Mějte se hezky a pokud nic nemáte, tak vám přeju hezký zbytek dnešního dne. Naschledanou.